Vydejte se se mnou za pochoutkami balijské kuchyně. Dnes vám představím plečink. Nejznámější a nejoblíbenější je plečink Kangkung, jehož základem je špenát. Nebo se také připravuje z dlouhých zelených fazolek, jako právě tento. Uvařené stonky fazolek se nejprve rozdělují na dvě poloviny. Důležitou ingrediencí plečinku jsou pálivé papričky. Ty se rozdrtí, přidá se sůl a jedno rozmačkané rajče. Tato směs se nejprve osmaží na pánvi. Pak se přidá limetka a trochu speciálního koření. Když je směs dostatečně osmažená, přidají se fazolky nebo předem uvařené listy špenátu. Vše se promíchá a můžeme podávat. Plečink se často servíruje studený, s rýží, tempehem či grilovanou makrelou. Někdy si ho balíci dávají samostatně, a to jen jako pochoutku. A co vám představím příště? Bude to perkedel jagung, placičky z kukuřice, které chuťově připomínají naše bramboráčky.